pomůže Tatranu zajistit pohárovou trofej. Beneš proti Kovaříkovi. Střešovický kapitán. Marek Beneš stvrzuje 8. pohárovou trofej pro střešovický Tatran. 100% nájezdníci Střešovic, všechny 4 proměněné nájezdy určují vítěze tohoto zlínského finále. Samozřejmě velká radost Tatranu a zklamání na straně Bohemiánce. Bohemiánce opravdu po většinu zápasu, bych si troufnul říct, si lepším týmem. Šli tomu více naproti od začátku. Tatran zase měl ten svůj mohutný finish, kdy dorovnával skóre 0-2 na 2-2, poté na 3-3. Nájezdy, jak se říká, jsou vždycky loterie, ale viděli jsme opravdu tatranské nájezdníky, jak si nazval, bez nervů. Marek Beneš, hráč, který si